Mám incestní vztah se svou sestrou. Tak jo, teď když už mám vaši pozornost, tak se vás hodem přivítat u tohle videa. A dneska to bude reakce na vlastně Viktora Šína album, který se jmenuje Černobílý svět. Asi bych začal tím, že se to album nějak nejdřív představíme. Je to po dlouhý době album, který jsem se koupil. Nějak album vypadá nějak takhle. Že to vidíte dobře. Máte zezadu napsaných všech 15 tracků, což na český poměr 15 tracků je docela dost. Nevím, jestli se to zaostří. Vypadá to. Ale máme tady tracky. První nečekaně Černobílej svět. Druhý jsou Démoni, kde je na featu Nintendo. Třetí je Zlato, které už jsme mohli slyšet někdy v únoru, myslím. Další jsou Nápisy, Deja Vu, na kterém je feat Izomandias, který jsme už taky mohli slyšet, mám pocit, že možná už někdy v březnu. Další je Rip, kde je na featu Carlo, Až na měsíc, kde je Hasan, Kalin, Nintendo, a ten jsme mohli slyšet, já nevím, dneska je to 9 dnů, 10 dnů, tak nějak, kdy to vyšlo. A pak máme Barvy, Anděle, Příběhy, Alkohol a Molly, Cizí sny, kde je na featu Luisa. Potom Tři kolesa, napsaný vlastně v ukrajinštině. Nevím, jestli se ruština celkově nějak od sebe jako liší, ale pro jistotu prostě v ukrajinštině. Nekonečno a Mráz a má tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 tracků, který si vlastně Viktor pod svým, já nevím, uměleckým jménem nebo alter egem prostě masteroval a udělal si k ním beat sám. Potom mastering je od Davida Kopa, nemyslím to celý jeho jméno, ale pokud někdo koukáte na RMV, Shadow RMV, tak víte, že u nich byl na streamu s Kalinem. A fotografie tam jsou vlastně od Petra Simona a nadizajnovaný to album je od Andrease Golda. Abyste viděli, mám aktuálně, nechám vám později v pozadí hrát to album potichu. Ale album vlastně vypadá nějak takhle. Vzhledem k tomu, že je to předobjednávka, tak ho mám s podpisem. Tady je normálně CDO, to mám akorát z nich počítači, takže don't worry, že bych ho neměl, nebo že už jsem ho ztratil. A vlastně pak tady v té kapsičce máte fotografie z různých natáčení, jo, kde jsou jako různé fotky z natáčení. Zkusím dát takhle, jestli to nebude vidět líp. Zatáčení, jinak jsem byl, myslím si, že to je ten déšť, ale včera je tady fakt neskutečný a já tady mám hrozný vzduch, takže jsem to vypítal. Jo. Takhle nějak vypadají vlastně ty fotografie toho. Já mám pocit, že Viktor má snad studio doma. Nevím, nejsem s ním jistý. Tak tady myslím, že tady to je ze studia Milion Plus, kde je i na kousek natočený Až na měsíc, nebo jsou tam záběry z toho. Takže mám všechny ty fotografie vždycky na chvilku. Pokud to vás zajímají a chcete si to prohlídnout, tak se klidně stopněte. Protože to je poslední fotografie dokonce. Ne, tak ještě ne. Tady je poslední fotografie. Tak. Bude to takový, jak bych to řekl, chtěl bych tady nějak za mě osobně to album zhodnotit, říct vám k tomu, co já si o tom myslím, o těch různých písničkách. Nebudem tady dneska rozbírat texty, ale pokud byste chtěli, tak někdy v budoucnu můžeme udělat nějaký video, kde se rozeberu třeba nějakou písničku, která mě přijde nejvíc zajímavá, ještě jsme ji nemohli slyšet nikde. A že bych vám řekl, co třeba ten některý text má znamenat, nebo na co poukazuje a tak. To je ale všechno na vás. Okay. Dáme se rovnou do toho. Mám pocit, že první track je ten Černobílej svět, který je zajímavý. Ukazuje takovou... Myslím si, že tohle album celkově je hrozně Viktorovi blízký. Už jenom z toho pohledu, že tam jsou dost soukromé věci.
A jestli vás to album zajímá, můžete se ho poslechnout na Spotify a na iTunes taky. Případně, nevím, jestli ještě jsou nějaký alba, ale případně se ho zakoupit. Můžeme vždycky nechám zahrát hrozně malý kousek, jo. Ale vezmu to po pořadě. Tohle byly teda tohle by měl být track Černobílej svět, jestli se nepletu, kde je sám. Další je Démoni s Nintendem. Ten je podle mě asi jeden z nejzajímavějších tracků s featem na tomhle albu. Protože potom jediný feat, který mě tam upřímně baví a který jsem ještě nemohl slyšet, tak je Karla. A upřímně jsem zklamanej z Luizy. Protože jsme viděli, co předvedla na tracku s Izomandiasem. A tady z toho vyšlo tohle. Já vám to zkusím. Další je Zlato, ten jsme slyšeli, takže ten pouštět nebudu. Čtvrtý je Nápisy, který se produkuje sám, nebo slyšel si k tomu sám být Viktor, respektive Ivanov. A ten je, to je hrozně krátký track upřímně, protože je něco přes 2 minuty, nebo něco kolem 2 minut. Jo, 2,5, ok, tak to není zase tak krátký, jak jsem čekal. Ale Nevím. Tenhle ten track je pro mě hrozně takovej mimo to, co je, jakoby je Viktor. Mimo to, že prostě jenom mu tady to přišlo jako dobrý dát to do písničky, tak to do ní dám. Nevím, možná se pletu. Možná je Viktor v realitě úplně jiný, než já si myslím. Zase nikdy jsem neměl možnost s ním nějak být, abych fakt jako zjistil, co je za 18 let. Je tohle déjà vu, to jsme taky slyšeli. Myslím si, že jestli nějaký ten track chcete slyšet, tak si to fakt běžte pustit sami. Jestli chcete slyšet teda celý, samozřejmě. Já chci jenom vám dát takovou ochutnávku toho. To je Rip, na kterém je feat Karlo, a musím říct, že tohle je track, track s featem, který mě baví fakt nejvíc. Je to takový, přijde mi upřímně i ten beat dost podobný, jestli někdo znáte od Karla, myslím, že by se tam měli dát všichni, tak Wohou track, na kterém je sám, starý je asi rok, dva už to budu asi. Přijde mi ten beat dost podobný. A právě proto si myslím, že tady na to se Karlo hodí. Okay. Jinak, abyste se nedivili, že to album mám obráceně, tak je to udělané tak, že polovina tracku je napsaná jak kdyby vzhůru nohama. Abyste se nedivili. Já bych vám to hrozně rád ukázal, ale z nějakého důvodu se nechce zaostřit. Takže mi ho musíte věřit. Další track by měl být až na měsíc, ale protože ten taky známe, tak ten vám tady pouštět nechci. Ale pustím vám místo toho Barvy, který jsou, ty jsou po textové stránce zajímavý, ale myslím si, že ten beat je takovej nevystihující to, o čem to je. Tak bych to nazval. Mm.
Okay, myslím si, že na ukázku to úplně bylo těžce stačí. Nevím, upřímně budu nejradši, když mi do rokmena napíšete, který track vás tohle alba baví nejvíc. Kromě těch, který už jsme mohli slyšet na YouTube, respektive na jiných streamovacích platformách už předtím. Fakt čistě z alba, bez, já nevím, Deja Vu, Zlato a Až na měsíc. Další jsou Anděle, který to není úplně track, je to spíš taková vsuvka. A myslím si, že to je právě to, že Viktor je dost takový osobní a dělá tu hudbu fakt seriózně. A myslím si, že to na to právě poukazuje, že tý hudby obětuje fakt hodně. A i přesto, že má rodinu, má dceru, předpokládám, že to je dcera asi, prostě takhle jinak, má dítě. Myslím si, že právě to je to, co jeho na tom trápí, protože když si všimnete, tak krom toho alba jsem si nevšiml, že by se na něčem jiném podílel. Když nepočítáme, mám pocit, že u Hasana má sloku, anebo feed teda. Ale myslím, že kromě toho na něčem jiném v poslední době. Ale možná jenom není nic líknutýho a nevíme o tom. Nechám to, tohle vám nechám celý, protože je to opravdu krátký, ale... Čau. Čau. Co děláte? Spí, jo? Já jenže za chvíli jedu do těch Pardubic. Vrátím se zítra ráno brzo. Jo? Jo. Tak jo. A to je to vzdychnutí na konci, je to, proč já si myslím, že to Viktora jako trápí. Prostě, že by se tomu dítěti a já nevím, předpokládám asi přítelkyni nebo manželce, chtěl jako raději věnovat, než že jel do těch Pardubic tenkrát. A mám pocit, že tam zrovna vzniknul track Až na městě, respektive videoklip. Ale nevím. Jsou to všechno jenom takové domněnky. Další jsou Příběhy, který je to zajímavý track. To rozhodně. Pokud neposloucháte jenom hudbu podle toho, jak zní, ale zajímá vás i text. A jak vás to baví, tak tohle je asi jeden z nich, který bych doporučil. Za mě. Asi jeden z nejzajímavějších beatů, upřímně, na celém tohle album. Kolik stojí tvoje tělo, kolik stojí tvoje duše, co by se to všechno chtělo, nabízíš to hrozně suše, ty máš trochu jiný zájem, já mám trochu sucho v puse, vem se všechny moje prachy, určitě ti budou slušet, celá tahle doba bullshit, všechny tvoje řeči bullshit, všechny materiální věci, nenechám si zacpat duši, všechny tvoje sladký řeči, nenechám si sebrat duši, vyfoď si svůj novej pusher, určitě ti bude slušet, na sobě mám nějaký hadry, u hlavy nabitou kuši. Okay. Myslím si, že to pojednává. Původně, když jsem slyšel poprvé, tak jsem si myslel, že to pojednává třeba o jeho přítelkyni. Ale myslím si, že ono to je spíš mířený tak nějak na dnešní dobu, upřímně. Že to není jenom na jednotlivce. Respektive na jedince. Že to má fakt poukazovat na celek tý dnešní době, jak to lidi vnímají a jak to funguje. Další je Alkohol a Molly, který musím říct, že teda to má na produkci Kyle Junior. A od Kyle Juniora jsme mohli slyšet už hromadu věcí na celkově na Československu. To já nevím, jestli na
československý, ale na český scéně určitě. A ten beat je takovej líbivej, bych to řekl. Nevím, tohle mě většina jako tracků přímě tady na tom albu přijde hrozně osobních. Možná, že to je asi nejvíc osobní album, který jsme od Viktora mohli vidět přímě. A že je zrovna Viktora Šína mám naposlouchanýho hodně. Další jsou ty Cizí sny, kde je feat Louise, z kterého já jsem přímě zklamaný. Protože na to, jaký okolo toho byl hype, tak... Pardon. Tak jako je to za mě lehce Resident Sleeper. A myslím si, že když by se to přenahrálo, takže by tam můj zadala rozhodně líp. Od ní jsem slyšel taky pár tracků. A myslím si, že to prostě nebylo... Nebyl to nejlepší výkon, podle mě od ní. Nechávám část Viktora. Teďka a část Luizy, abyste měli tak nějakou chutnávku. Ale přitom mi přijde ten feed, tady to, jako fakt literally vytrhnutá část z důležité od Luizy, kde je právě na feedu Izo. Nechám, ať si každý udělá názor svůj, já jsem k tomu jenom řekl svoje. Může pro někoho, tohle může být pro někoho nejlepší track, já neříkám, že je špatný. Jen prostě si myslím, že Luisa může dát zandat líp. A další je track, který je celý v ukrajinštině. Což si myslím, že je hodně zajímavý, protože teď nechci kecat, ale mám pocit, že snad jenom na albu Jungler jsme měli nějakou Viktorovu, no mohli jsme slyšet to, jak Viktor rapuje v ukrajinštině jenom na albu Jungler. Myslím, že to je v tracku Chléb, ale nedal bych za to ruku do ohně. A byly tam snad jenom, já nevím, 2-3 věty, nebo domů řádky. A upřímně ten track mě hrozně baví. Asi je to blbý, ale asi je to daný tou ukrajinštinou, ale prostě mě ten track hrozně baví. Откуда ты знаешь меня, даже я не знаю себя. В моем стакане вода, а в твоем стакане правда. И ты очень хочешь ее поменять, да? Ты хочешь...
хочешь ее поменять, но я лью всю правду на стол. Зачем она мне нужна? Твоя любовь — это три колеса. Она приходила в 4 утра. A můžeme to slyšet, když tam máme tři kolesa, tak to zapomněl zmínit název tracku, za což se omlouvám, a je to Tři kolesa. To napsám teda v ukrajinštině, je pravda, že jsem to, že na Spotify už to bylo přeložené, ale nechtěl jsem poslouchat to album dřív, než mi přišlo. A pak jsem nakonec jsem to překládal, abych měl jistotu. A jmenuje se Tři kolesa teda. Aktuálně je tady teda track s názvem Nekonečno. Což není špatný track, ale myslím, že na poslední 15 track se můžete těšit, pokud jste to album ještě neslyšeli, a myslím, že pokud jste ho neslyšeli, tak jste asi o dost přešli, upřímně. Tohle je Nekonečno. Enough pro ukázku, si myslím. A teď je 15. track s názvem Mráz. To mě hrozně baví. Šleně. To je... Když bych měl já si vybrat asi 3 nejlepší tracky z alba, tak... asi Rip písničku, kde je na featu právě Nick. Ne, ten je na Démonech, pardon. Rip, kde je Carlo na featu. Já bych dal jako první, druhý hned Démony s Nickem. A Mráz bych dal jako třetí. Ale když už to měl brát jako jenom solo track, tak rozhodně na prvním místě. Neskutečná ta písnička. To vám nechám trošku díl, ale zase to nechci připálit. Ukažme sebe, ukážu ti svět, yeah. Některý slova nejdou vrátit zpět, yeah. Oni chtějí fotky, chtějí kousek mě, yeah. Já sedím po show jako zbytej pes, yeah. Můj svět zhledu, tolik bitches kolem, že se o to cestu peru. Nech mě projít, neruš, jdou za mnou celou dobu, co nahoru se deru, ale jednu si boberu, yeah. A to, co předvádí, je umění, yeah. Proč ostatní jsou tolik umělí? A proč ze všech ostatních je ti zrovna umělý? Ha, kolik z nich to tolik o mě ví? Mi přijde, že se okolo nás mění podnebí. Je první, poslední, známý a neznámý. Hadry pod postelí a všechno je to ledový a ohnivý. Já v noci se budím s ní. Venku je déšť a já srdci mám mraz. Okay. Minuta, to musí stačit. Tak jo, tohle je... To byly songy, tracky z novýho Viktorova albumu, který nese název Černobílej svět. Nevím, jestli to má poukazovat na to, že Viktor vidí ten svět černobíle, nebo něco podobného, ale to určitě zajímavý, protože to album je... Mě upřímně to baví víc jak Hasanovo album, což mě trošku mrzí, protože Hasan mě hrozně baví jako interpret, ale... Stane se. Album nese 15 tracků, který mají tuším 53 minut dohromady, takže co můžu jenom doporučit. Myslím, že 15 tracků na české scéně není tak obvyklý, většinou takových 12-13, myslím, že je takový běžný. Ale je pravda, že za posledních pár let se to dost posunulo. A jo. Pokud vás nějaký ten track zaujal, tak nabíhejte na streamovací služby a poslechněte si to. Přímě pokud vás moje tvorba baví, tak budu rád, když dáte subscribe a like, případně mi řeknete, co zlepšit, případně na co zareagovat příště, jestli byste chtěli nějaký solo tracky pouze,
anebo je pro vás lepší, když zareagujete takhle na celý album, ale věřím tomu, že to video bude dost dlouhý, protože už teď natáčím nějakých 30 minut a nevím, co všechno vystřihnu, takže... Nabíjej, poruj a sdílej svým kamarádům na Instagramu, označ mě tam, dostaneš shoutout, ať vědí, co je dobrý. Tak jo, musím nějaký další video, boys. Big up.